V neděli 20. října se zámecké prostory divadla na Kovárně v Poděbradech rozezněly písněmi hudebního tria Ivana Hlase. Ještě dříve, než samotný koncert začal, předcházela mu milá povinnost. Tou bylo předání šeku v hodnotě 1 000 000 korun, který městu Poděbrady věnovala TOP 09. Strana tím podpořila připravovaný projekt k výročí mírových iniciativ krále Jiřího z Poděbrad, který bude probíhat po celý příští rok i rok následující. Šek s rukou předsedy strany Karla Schwarzenberga převzal starosta Ladislav Langer. Já si nesmírně vážím toho, co jste řekl, a jsem velmi rád, že právě Poděbrady mohou být tím městem, které, když se ty oslavy podaří, že společnými silami přispějeme k tomu, aby jsme byli i v nejbližší okolní Evropě vnímány jako země, která se nejenom umí hádat, ale která také umí udělat něco ku prospěchu a připomenout, že to, co jsme dělali už před 500 lety, má smysl dneska. A v tom je právě veliký odkaz Jiřího z Poděbrad. Slavnostního aktu se také zúčastnili místostarostové Ivan Uhlíř a Miloš Mikolanda a místopředsedové TOP 09 Helena Langšádlová a Miroslav Kalousek, kterého jsme se zeptali, proč se TOP 09 rozhodla podpořit právě tuto akci. Protože tento projekt je velmi silnou připomínkou jedné z prvních iniciativ, které přemýšleli o možné zbližování jednotlivých zemí Evropy, o té společné evropské myšlence, která vlastně dnes je zakotvena v Evropské unii a v hodnotách Evropské unie. A TOP 09 je strana výrazně proevropská. My jsme skutečně přesvědčeni, že obrana našich národních zájmů se bude nejefektivněji provádět u společného evropského stolu v diskuzi s partnery. Nemyslíme si, že obhajoba českých národních zájmů se efektivně dělá, takže nadáváme na Evropskou unii a nechceme s ní mít nic společného. Takže je to takové naše gesto, kterým se snažíme říct, ano, my se chceme podílet na těchto oslavách i finančním příspěvkem, protože je dobré přemýšlet nejenom o budoucnosti Evropské unie, o společné Evropy, ale i připomenout si, že o tom přemýšleli i před staletími osvícení vladaři, jako byl třeba Jiří z Poděbrad. K tomu, proč TOP 09 vybrala město Poděbrady, se rovněž v proslovu vyjádřil Karel Schwarzenberg, který nás nejenom uvedl do historického obrazu doby krále Jiřího z Poděbrad, ale také zmínil to, že jej mrzí nezájem mladých lidí o české dějiny. Na závěr připomenul důležitost vlastenectví. Právě chceme mít dobrou úspěšnou Evropskou unii, tak musíme být především vlastenci naší vlastní země. Tak jako ve státě prospějeme nejdřív pomůžeme vlastní obci, postaráme se, ať je to vesnice či město, o toto místo, a pak bychom měli tedy pokročit k státní politice, tak to též v Evropské unii, jenom když jsme uvědomili vlasteneční Češi, Němci, Italové či Portugáci, můžeme být taky dobří Evropané. Mezitím, co pánové Hlas, Kováč a Nejes chleba hráli své písně, zeptali jsme se Jakuba Charváta, který je ředitelem městského kulturního centra, jak hodlají darovaný milion použít. My máme připravený návrh programu, který je poměrně rozsáhlý, není ještě úplně detailní, ale už teď víme, že těch akcí bude několik desítek, navzájem se velice liší. Máme tam semináře, máme tam konference, ať už pro veřejnost nebo pro odborníky, budou tam výstavy, budou tam koncerty, divadelní představení, slavnosti, ať už s sídlem nebo se zábavou spojené. A to všechno se bude vázat na výročí 550 let od mírových iniciativ krále Jiřího, takže samozřejmě se budeme snažit o edukativnost, tedy abychom lidi něco naučili, ale zároveň aby to bylo co nejpříjemnější, aby to třeba i pobavilo.